je nová metoda v oblasti estetické medicíny, která probíhá na bázi ultrazvuku. Celkový efekt nastolí pouze jedno jediné ošetření, které probíhá bez operace a celkové anestezie. Výsledný efekt nabíhá v průběhu 2 až 3 měsíců a je vhodný pro každého, u něhož pokožka začíná být méně pevná, začínají povolovat a ochabovat kontury. Další nespornou výhodou u terapie je, že proces novotvorby kolagenu pokračuje ještě během následujících 5 let. Ošetření předchází důkladná konzultace, neboť ulterapie nenahrazuje chirurgický zákrok, ale řeší daný problém dříve při počínajícím ochabnutí pokožky a povolování kontur obličeje. Vhodnou oblastí pro ošetření jsou dolní partie obličeje, krk nebo okolí očí. Dle typu pokožky a stupně ochabnutí navrhneme schéma, ve kterém zvolíme intenzitu energie a počet pulzů pro maximální efekt zákroku. Pokožka reaguje na dodanou energii stažením kolagenu a postupně se vypíná. Před samotným zákrokem rozdělíme vybranou oblast dle navrženého schématu na menší plochy, aby rozptýlení energie bylo rovnoměrné a efekt zákroku byl tak co nejúčinnější. Naneseme na obličej malé množství gelu k lepšímu průniku ultrazvukových vln do hloubky. Tak jako při ultrazvukových vyšetřeních jiných orgánů, na pokožku je přiložena hlavice a na obrazovce přístroje se zobrazí její průřez. Následně jsou vysílány pulzy do spodních vrstev pokožky, přičemž svrchní vrstvy zůstávají neporušené. Vysokou energii mohou doprovázet pocity tlaku a šmírné bolesti, které můžeme mírnit medikamenty nebo místně aplikovaným anestetikem. Ošetření trvá asi 45 minut. Po zákroku není třeba přijímat žádná speciální opatření, je možné pokračovat ve svých běžných aktivitách.